Nacházíme se v sídle společnosti Yell, kde jsme se rozhodli uspořádat akci, které jsme dali název Yell Experience, a účelem je především setkat se s našimi zákazníky osobně, protože osobní kontakt nenahradíme videokonferencí ani e-mailem. Za poslední dva roky jsme se jako Yell.cz stali významným partnerem v oblasti použité manipulační techniky. Co se týká nové manipulační techniky, tak dnes chceme prezentovat takzvané terénní vozíky do těžkého terénu. To znamená vozíky, které mají u závěrku diferenciálů pohon všech čtyř kol. Vy jako uživatelé jste schopni si nadefinovat, který řidič bude ovládat který vozík. Jedna z hal je věnována pouze našim partnerům a subdodavatelům, protože manipulační technika v logistickém řetězi není jenom stroj, ale ty navazující periferie, které souvisí s logistikou, intralogistikou a celkovým řešením pro našeho zákazníka. Our slogan is people, product, productivity. So the people itself comes as a first, as the most important one for us. So such an event like Yell.cz is doing here right now is very important for us to get again into contact with the people. And under the circumstances which we have now this year, it's even better, and I'm very happy to see how many customers are coming and being interested in Yell.cz and in the Yell brand.